titulové odvetě si duo Kozma Kertész zopakuje nejtěžší zápas kariéry. V oktagonu neporažený a suverénní král weltrové váhy David Kozma. Maďarská senzace a unikátní typ bojovníka Maté Kertész. Bude to těžší zápas než ten první, ale myslím, že vyhraju. Budu lepší, budu diktovat ten zápas celý. I am just going for the belt. I learned how to live like a champion. Kdo v odvetě K2 zdolá nejnáročnější vrchol? Uvidíme nového šampiona? Nebo Kozma potvrdí pozici krále? Pevnost Brno, 17.10. Lístky v síti Ticketportál, živě na octagon.tv. Historicky první profesionální zápas žen ve slámové váze obstará Magdalena Šormová a proti ní Finka Mina Grusander. Grusander je stejně jako Šormová veteránka Invicty. Její bilance je 6 vítězství, 3 porážky. V amatérkách skončila neporažená jako finská šampionka a bude velmi těžkou zkouškou pro českou bojovnici. I know I have to use all of my skill sets in the fight and bring on my best game to win the fight. And I'm excited, we're gonna have a blast. Šormovou jsme mohli sledovat v undergroundu, kde to však nebyla úplně její váha. Tentokrát nastupuje ve své váze do 52 kg a věří, že rozšíří svoji bilanci 8 vítězství o další, pokud možno před limitem. Soupeřka je šikovná a myslím si, že je radši v postoji a já na zemi, takže to je možná to, kam by se ten zápas mohl ubírat. Dělali jsme možné i nemožné, aby jsme Magdě Šormové sehnali nějakou soupeřku a nakonec se to povedlo fantasticky. Mina Grusander je mimochodem momentálně 6 atomové váhy. Ona chodí ještě tu váhu níž, to znamená pod 50 kg. Takže pro ní ta 52 nebyla, řekněme, hrozivá. Je to ten typ zápasnice, která přijede připravená, na všechno se ptá, všechno chce mít srovnané do komínku, všechno chce vědět. Fantastický přístup, byla to jedna velká radost spolupracovat s ní a s jejím týmem. A jsme zvědaví, co tahle ta dívka, která kromě šla o titul v Invictě, tak co nám dnes večer předvede. Ona má taky velmi agresivní styl, co jsem pozeral. Snaží se veľa postojí vybírat, být dominantná i na pletine. Čo je zaujímavé a výzva pre Magdu je tá, že nebola nikdy ukončená. Ona má 3 prehry na position. Magda hovorila, že očakáva od nej tvrdý postoj, ale takisto má 2 ukončenia. Čiže je všestrannou bojovničkou, dobrá v grapplingu, aj v tom stoji. Ukončila 5 z tých 6 víťazných zápasov. Takže presne. Je to opravdu dívka, která je velmi průbojná v téhleté malé váze. Jenom chci připomenout, že Finové opravdu milují ten metal. Nástupovka v tom severském stylu. No, tiež ja ten sladák. Takhle, Magda, ja som to samozrejme videl, preto sa to říkám. To je Magdu, už známe z undergroundu a víme, že co se týká hudby, tak si z Grusander rozhodne rozumí. Môžu si meniť CDčka. Pre mladších to sú také malé okrúhle. Áno. No, každopádne som zvedavý teraz na to, že Magda ide vo svojej váhe, kde v undergrounde sa musela pasovať s dosť veľkou váhou nevýhodou, ale podľa mňa si počínala dosť dobre a som zvedavý, že v akej miery bude fyzicky silnejšia, čo ja očakávam, že by mohla byť od Finky, keďže Finka zvykla chodiť ešte nižšiu váhu. No a Andrej hovoril, že majú taktický plán. Jeden už vyšiel. Takže první minúta.
ale bol by to pre Magdu pekný skalp, keby bola prvá, ktorá by ukončila Rusthunder, keďže tá ešte nebola ukončená ani KO, ani submisiou. Tak uvidíme. Dá se očekávat, že to Magdalena bude chtít brát na zem. Tam je, řekněme, její hájenství z 8 vítězství. I ona má 6 ukončení, takže to je opravdu vynikající bilance. Prvýkrát jde pod Andrem v novom klube, tak uvidíme, jak se jej bude darit. No, máme krátké porovnání, obidve rovnaký vek, plus minus ta istá výška. Skoro veľmi podobné. Kurzovo Šormová favoritov, no a uvidíme, ako sa to ukáže v zápase. Dámy a pánové, čeká nás historicky první zápas ve slámové váze žen na 3 kola po 5 minutách váha do 52 kg. Vaším rozhodčím v oktagonu bude Ondřej Starý. Pojďme se podívat společně na obě dámy. Nejprve Modrý roh, 31 let, 163 cm, 52 kg na váze. Finn Fighters Gym má na svém kontě 9 zápasů, 6 vítězství, z toho 5 dokázala ukončit před limitem, 3 porážky. Vyzývatelka titulu v Invicta FC za Finsko, Mina Brucku Grusander. Její soupeřka v červeném rohu, 31 let, 165 cm, 52,5 kg na váze. André Reinders tým pod trenérem André Reindersem a Janem Homolkou. 10 zápasů, 8 vítězství, z toho 6 ukončila před limitem, pouze 2 porážky. Bývalá dvojnásobná šampionka organizace WWFC, veteránka Invicta FC, za Českou v červeném rohu, Magdalena Šormová! So you know the rules, listen to my comments, fight fair, touch gloves, back to the corner. Hromy blesky tam pouštěla Magdalena Šormová z očí při tom závěrečném staredownu na svoji soupeřku. No a plán je jasný, půjdeme dolů, pak když to jenom trošku půjde. Při první příležitosti se tam Magda ponořila po takedownu. Tam podaril Finke dať na underhook, uvidíme, vytáča sa. Má pokus o koleno. No ale Grusander připravená, výborná obrana na pletivu. Podívejte, v jakém zajímavém klinči obě dvě děvčata teď společně tancují. Snad ne polku, ale Finku po oktagonu. Grusander ukázala dobrú fyzickú pripravenosť, pretože mal som pocit, že Magda tam mala spojené tie ruky, ale nakoniec tam dokázala Grusander prepasírovať tie underhooky a otočila celú tú pozíciu. Teraz je ona v tej dominantnej pozícii, tvárok pletivu a snaží sa tam prepasírovať tie kolena. Máme tu tak trošku verziu polívku Zuzáka v ženskom vydaní. Zatím to tak vypadá, ale tady si myslím, že to nasazení je daleko, daleko větší. Souboj o ten první takedown, Grusander se dokázala posadit. Teď jsem zvědav, jestli i stane. Fantastická technika na obou stranách. Tohle je vyšší dívčí grapplingu. Snaží být maximálně těsně v tom klinči. Magda sa tam pokúšala dať tie kolena, ale sú len také propakačné. Myslím si, že žiadnu demolíciu tam
nepriniesli. No je to taká šachová partia na pletive zatiaľ. Krásne povolenie. Nádherne si Magda udelala sidestep a využila tú váhu Grusander, ktorá tam do ní tlačí. Investujú obie devčatá spoustu sil. Fyzicky veľmi náročný zápas pre obidve zápasnice. Viac sa sústredené na ten wrestling, prechytenie si dobré pozície na okor úderov. Dvakrát tvrdé koleno. Možná by tomu mohlo Ondra Starý teď trošku pomoct, je to dlouhopatová situace, se zájmem na to hledí, ale snaha s tím něco udělat lehoučce vymizela, Grusander tam jenom drží Šormovou. Asi oba vyměnili pozici a pěkný pokus o úder. Diváci prvně jsou fantastiční, dokáží ocenit jakoukoliv technickou finesu anebo úder. Čekali 4 minutky téměř na to, než padnul první úplně čistý. A hned sálem zní potlesk. Začala nám posledná minuta. Zatiaľ je to neustála klinčovačka, pokus o vylepšenie pozície. Jediný úder sa pokusila dať Magda Šormová z takého krátkeho povolenia, než sú to len také krátke lakťa, teraz prvý stomp na nohy Grusander. No, nepříjemná. Záleží to v podobie toho zvednutého kolena až na hlavu. Ještě 20 vteřin. Klepaných posledných 10 sekúnd a myslím si, že prvé kolo nás skončí v tomto klinči. No a moje pochybnosti o tom, že by bola Grusander fyzicky slabšia, sa rozplynuli. No, nepustila rozhodně Magdu téměř k ničemu a uvidíme, jak se změní taktika na jedné nebo druhé straně do toho druhého kola. Na bol pokus o takedown, ale okamžite veľmi skúsenie Grusander svipla Magdu, postavila sa. A opäť boli obidve v klinči, v ktorom sa odohrávala drtivá väčšina prvého kola. No a my sme zase radi, že nie sme rozhodcovia a nemusíme riešiť, kto vyhral toto prvé kolo. Andrej Reinders teď protáhnul trošku tu pauzičku Magdaleny. Doufám, že i Ondřej Starý do toho bude možná trochu více vstupovat, pozbuzovat obě děvčata buď k práci, anebo zotrhat ten klinč. Magda se okamžitě ponořila. Je to ona, kdo nechce bojovat zápas ve středu oktagonu, kdo se nechce přestřelovat. A úplne identicky rovnakým spôsobom ponorenie a zobrala finku na pletivo a odohráva sa nám tam opäť tá pasovačka. Pokusí od tie Andrejku vylepšiť si tú pozíciu. Zdá, že teraz by mohla mať Magda spojené tie ruky. A nie.
Takže sa potrhnúť nohu Finke, ale Dusander zatiaľ odoláva. Sa tam snaží byť variabilnejší a pokúša sa tam krátke udery ramenom, tam krátke udery rukou, stompy kolena, snaží sa byť stále aktívna v tejto pozícii. Zatiaľ sa jej to darí. Teď Rusander dosáhla toho, že ten zápas se roztrhnul a má šanci nepříjemným high kickem zaútočit na Magdu. Low kick, na který Magda reagovala zadní. Jde vidět ale, že trošku už je to pomalejší. Samozřejmě v tom pasování nechali obě dvě spoustu sil a to ještě nejsou v polovině celé trati. Oho! Zajímavá tečka ze zadní, takový náznak, že půjde dolů, ale vrátila se nahoru a dobře trefila mezi ruce finské bojovnice. Magda dokázala dát dobrý úder. A teď je to Grusander, která dotáhla takedown. Chvíli se zdálo, že Magda bude mít dost energie při tom nástupu dopředu do boxerské kombinace, ale nakonec Grusander zvrátila poměr sil a je to ona, kdo dotáhl první takedown tohoto zápasu. Je to aj ona, ktorá by mala byť teraz aktívna v tejto pozícii, ak si ju chce udržať. Ale Magda hneď dala ten guard veľmi vysoko, snaží sa vyťahnuť tie nohy čo najvyššie, aby znemožnila Grusander akúkoľvek prácu rukami, nejaký ground and pound. To je zatiaľ aj darí. A tam bola séria upkickov. Chcela ani jeden nezasiahol Finku. Dusander necháva Magdu ležet na těch zádech. A snaží se a Magda výborně teď zblokovala ten pokus o low kick. Tentokrát už ne. Finka se snaží z téhle situace vytěžit. Je to pro ní lepší, než kdyby Magda samozřejmě stala. Finové jsou mimochodem fantastičtí thaiboxeři. Vždy byli úspěšní na všech světových, ať už amatérských nebo profesionálních šampionátech. Magda je zpátky na nohou, 40 vteřin do konce prvního kola, respektive druhého, které je daleko, daleko zajímavější než to první. Dále, pokud o spinning backfist a halou se jenom rozeznělo to. Když Magda těžce minula, teď dobře protažená zadní. Zdá se mi, že je Magda rychlejší, což by byla věc, kterou bychom nečekali, vzhledem k tomu, že jsme se bavili o tom, že Finka umí chodit i nižší váhu. Teď ale dobře Finka nastoupila do takedownu, dokáže ho ještě dotáhnout. O, zajímavé, jestli vyskočila na Magdu, ta to ustála, je tady konec druhého kola. Tak co bude víc? No tak v polovici tohto kola sa nám to začalo odohrávať celé v stoji, ale mal som pocit, že Magda si začala v tom stoji veriť, pretože tam dala aj zo pár čistých úderov, hlavne z tej zadnej tam prechádzali. No a Finka si pripísala prvý takedown v tomto zápase. Tam budeme spomalené zábery. Tam bude nejaký Magdi, áno, to je tá zadná, o ktorej som hovoril. Aj tam prešla asi 2-3 krát. Oh.
Rámsky dopadnutý na Grusander. A tady ještě možná ten, ne, vzájemný úder. Nástup do takedownu je tady. Grusander zvládla nakonec povalit Magdu pod sebe a tam na ní relativně dlouho pracovat. Jdeme do třetího kola. Je to znovu dnes další zápas, který pro Bodové asi není úplně jednoduchý a možná se modlí, aby to třetí kolo bylo co možná nejvýraznější, protože zatím obě dívky tahají zhruba za stejný konec provazu. To jako hovoríš, aj v tom stoji to bylo také vyrovnané jako v tom klinči. Velmi ťažký zápas na bodovanie. A zatiaľ leď nejak nenasvedčuje tomu, že by sme mali byť svedkem nejakého predčasného ukončenia. Obidve si to celku pekne strážia, sú skúsené. Je tam stále méně síly v těch úderech, teď tam nepříjemně hlavou šla Magda. Kdybych si teď měl tipnout, tak ten zápas skončí na body. Co se přiznám, že ještě nevím, jestli je otevřený kurz nebo ne. Slušná pravá, kterou Grusander trefila. V tom postoji se určitě cítí nejlépe zatím z průběhu toho zápasu. Snaží se chytit tempo, skládat dobře kombinace, trefila dobrou levou. Magda je taková nečitelná v tom postoji, má to strašně neučesané, ty kopy jsou relativně zvláštní. Ne úplně technicky dokonalé, ale má to své kouzlo a teď jednoduchý singlek se změnou směru. Ale pozor, Grusander ze spodu, tři tvrdé lokty. Sander tam chtěl stále to jednou nohou kontroluje Magdu, ale tam připravený na případně nějaký sweep. Magda se snaží tu nohu prejsť. Sander tam obchala obě dvě nohy, takže rozil by tam Magda nějaký butterfly při sweepe, že by mohla ztratit tuto pozici. Tak radši je taká skôr usadnutá bez nějakého počtu úderů. Hodně si to Grusander zkušeně kontroluje, tenhle ten guard. A Magda z toho zatím víc než kontrolu nedokázala vytěžit. A Grusander tam kouká na rozhodčího, že tak teda co, protože je fakt, že Magda Šormová na ní pouze klečí. Ondřej Starý nezvolil v tomhletom zápase zrovna aktivní přístup k tomu zápasu, což je legitimní samozřejmě. Je to jeho způsob řízení toho boje, ale přiznám se, že mě osobně jako fanouškovi by vyhovovalo, kdyby trošku více zasahoval. No, tato pozice by si to přímo vyžadovala, protože Magda je tam absolutně pasivná, většinou bojovník, který je hore, v této pozici by mal být aktivní. Pokusit se o ground and pound. Grusander bez problému tu pozici neguje. Ale Magda ví, že ona tam má ty obě dvě nohy pod ňou a presne tohto sa obávala, že Grusander se dokázala postavit, navíc tam ani nechytla žádný úder. Magda samozřejmě to měla komplikované, nemohla kopat na hlavu nebo tam být kolenem, protože Grusander ještě byla uzemněná těmi třemi body. No, ale posledních 80 vteřin a Magda si musí dát pozor, finka rozjíždí, možná silný závěr. Máme poslednú minútu a som zvedavý, či sa takticky niektorá pokusí o takedown, ktorý by mohol Miskyva celku prikloniť na stranu jednej alebo druhej. Potom aj prípadná kontrola tej pozície. Prvá bola Magda, ktorá sa o to pokusila, aj sa pekne ponorila, spojila tam tie ruky, ale Grusander pekne ubranila a dokonca sa dostala ešte do aktívnej pozície. V
posledných 30 sekúnd. Prebieha súboj o pozíciu, ktorá bude v tej dominantnej. Tak uvidíme, jak som říkal, bodový zápas, ve ktorém Grusander rozhodne, ja bych řekl, není horší. No, máme tu gážu, podľa mňa veľmi vyrovnaný, tesný zápas. A sám som veľmi zvedavý, ako videli podobí rozhodcovia. Zápas, ktorý sa možná trošičku dal čekať, že bude vyrovnaný, že obie devčatá mají podobne skúsenosti, podobne ukončení, podobný spôsob možná boje. Ale sem na to zvedav. Stejně tak, jako v tom druhém zápase, tady bude někdo asi hodně zklamán. No a vidíme úspěšný pokus Magdy o takedown, ale následně z té pozice nič nevyťažila. Grusander to skvěle kontrolovala a tu na byla finka ku koncu aktivnější, hlavně v tom postoji. No a uvidíme, ako to zapôsobilo na bodových rozhodcov a na akú stranu sa priklonia nakoniec v tomto zápase. Fighters in the middle. Dámy a pánové, bodoví rozhodčí viděli výsledek takto. Judges see the fight like this. 28-30, 28-30 and 27-30. All three judges for Magdalena Šorbová! Samozřejmě váš potlesk si zaslouží i Mina Grusander. Magdo, gratulace k vítězství. Hodně těžký zápas. No, tak rozhodně to nebyla jednoduchá soupeřka. Je šikovná, šla o zápas v Invictě, takže jsme věděli, že to nebude žádná potrava. Nikoho takového jste mi nepřivezli. To rozhodně ne, to jsme ani nechtěli, vozit nějakou potravu. V každém případě šlo to podle nějakého tvého plánu? No, úplně ne. Úplně ne, no. Já si věřím hodně na zemi, ale tam jsem se vlastně moc nedostala a pak jsem si v průběhu zápasu uvědomila, že ono i v tom postoji to půjde a že některé ty věci, které jsme trénovali, tam sedly a kdybych je dělala víc podle toho, jak na mě Andrea a další koučové řvali, tak by to možná bylo ještě o něco lepší. Cítila ses jako vítězka po těch třech kolech nebo tam někde vzadu byl čertík obav? Tak ten čertík je tam vždycky, ale cítila jsem se tak, no. Nakonec si i tou vítězkou, takže gratulujeme a budeme se těšit, že tě se brzy uvidíme. Magdalena Šormová. Očekávaný souboj se stane skutečností. Anonymous Hrome El Chapo Chepo. Pevnost Brno čeká přestřelku. Kdo svůj styl nejlépe přetaví v MMA? Superfinalista Octagon Underground. Určitě ho nebudem šetřit, půjde si pro vítězstvo a věřím, že tam bude veľa krvi. Obávaný bomber. Jeho zbraně nemusí být platné proti mně. To bude cenný skalp. Octagon 17. 17. 10. živě pouze na Octagon TV.